Vždy veselý, dobre naladený pán Jozef Sochor. Vítajte u nás. Děkuji, moc jsem se sem těšil. A ja som sa tešila, keď som si prečítala scenár, čo nás dnes čaká. Veľmi som sa potešila, pretože ja neskutočne rada počúvam vaše piesne. A teraz mám taký pocit, už sa to pýtam dnes všetkých, že jarná únava. U vás to určite nemôže platiť toto, lebo ja keď sa na vás pozerám, tak tu nie je ani len náznak nejakého takého niečoho, nejakého sklesnutého ducha. Povedzte mi, prosím vás, máte na to nejaký špeciálny recept, ako to od seba odohnať? Áno, pretože nemám čas. Pořád něco dělám a ten čas mě předbíhá. Takže když jsem tady byl před rokem, tak to bylo po mých osmdesátinách. No a teď jsem tady zase po mých 81. A ten rok, paní Alenko, utek tak, že ani nevím. Takže za chvilku budou Vánoce, když to tak vezmu. Ale toto mi naozaj teraz hovoríte, že už je to fakt rok. No ja viem, že je to troška dlhší čas, ale že by to bolo rok? Áno, v březnu, minulý rok mne bylo 80 a teď v březnu po Jozefu hned druhý den 1,80. A když si vezmete, že k tomu mám tu muziku, to zpívání, to mě vlastně udržuje při životě a ne v napětí, ale naopak, mě to napětí ze mě spadává a když se setkávám na přímých koncertech s mými posluchači a ty písničky, které zpívám, je vlastně přenášejí do let o 40 let zpátky a prožívají chvíle dávno zapomenuté, tak mám z toho radost a tak to mě nabíjí. Tak to je úžasné. Tak žiadne také, že pôstne dni by ste si dávali, že nebudete nič jesť, alebo nejaké bylinkové kúry. To nehrozí. To nehrozí, pretože nejlepší jaksi jídlo, ktoré by měli ti, co držejí ty diety, užívat, prý je bůček. A sádlo, to prý je nejzdravější. No a navíc tomu jsem neměl ani moc času, protože jsem během toho roku, vlastně minulého léta a podzimu, natočil nové CDčko. Pardon, nové už ďalšie? Ano, veď to jedno sme tu pred... Ano, to bylo 20. A teď 21. A to je takový zvláštní případ. Já jsem chodil do Měšťanky v počátkách té městečko Jindřichova Hradce a později tam chodil do téže školy rodák, zase blízko počátek, nyní známý textař Jaroslav Hájek, který mě oslovil, to je textař, který má asi 400 textů natočených lidové muziky pro Moravanku a Veselku, píše pro této renomované kapely a on mě oslovil při jednom setkání tam v těch počátkách, jestli bych nenaspíval písničky z jeho texty. No a tak paní Alenko, sahnu takhle dozadu a tady mám pro vás nové CDčko, které má příznačný název, věnoval mě písničku 8 křížků mám, čili to mě věnoval k mým narozeninám, tak tady ode mě máte 20 super nových písniček, zpívám to s dvěma kapelama dechovkovýma, ale je tam harmonika, jsou tam sbory, takže je to úplně jakoby jiný žánr, než to, co budu zpívat dneska, ale jsem rád, že jsem to mohl udělat, takže jsem udělal kamarádovi radost. No a vy ste zasa urobili mne veľkú radosť. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja mám aj to predchádzajúce od vás. Ja si to rada počúvam. A naozaj veľmi, veľmi si to vážim toto, že na mňa myslíte, že aj tu do Nového Mesta nad Váhom, že vám príde na úm nejaká obyčajná novotná, ktorej teda prinesiete CDčko. Veľmi, veľmi si to, pán Sochor, vážim. A teda hlavne držím palce, aby to CDčko bolo úspešné, aby teda našlo si priazeň u tých vašich fanúšikov. Víte, je to zajímavý. Já seba v tom studiu jsem natáčel písničky té mé swingové éry a mezi tím jsem přehodil jaksi rychlost nebo vrtuli a začal jsem zpívat tyhle písničky, ale víte, je to dost těžký, jak si dát tomu nějaký náboj, aby ty písničky nebyly jenom jako flašinet. Takže ono to není lehký přejít z tohohle toho žánru do toho, ale myslím, že se to povedlo. Je tam několik hezkých písniček a bude-li mi pán Bůh a Nové Mesto nad Váhom nakloněno, tak při příští návštěvě bych tady rád zaspíval písničky z tohohle toho CDčka, protože jsou tam skutečně hezké a dají se poslouchat.
Tak ja sa veľmi teším, určite ich budem počúvať a tá, ktorá mi bude najviac srdcu blízka, tak nahovorím Peťa, aby to zaradil. To sa nejako dohodneme, dobre? Áno. Dobre, pán Sochor, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za to, že ste zasa u nás a za to, že sme sa mohli spolu porozprávať, ale predsa len tie vaše piesne, to je to, na čo všetci naši diváci čakajú. Tak ďakujem vám pekne za rozhovor a ideme opäť spievať. Áno, ja ďakujem za náš rozhovor a samozrejme, že sem přivez písničky mého a snad i dříve narozených návštěvníků, jejich mládí a že si vzpomenou třeba na chvíle i dávno zapomenuté. Vážení priatelia, v tejto chvíli spomínajte spolu s pánom Josefom Sochorom. No a protože čas utíká jak jelen, by vše někam střelen, tak se vrátím k mému milovanému orchestru Karla Vlacha a vzpomenu si na své mládí a vy se mnou, kdy jsme třeba měli ještě tmavé vlasy, ale teď už je máme oba šedivé. Takže příliš mlád.